Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Vydržím, nejsou vám. Jde zase. Ano, moc krásný den. Ještě chvilku čas, tak já jsem chtěl říct. On mi tady volá agent David, takže já mu to takhle musím říct. Nejsem schopen to říct zvlášť jemu a zvlášť tady do vysílání. Takže Davide, chviličku vydrž, prosím tě. Já jenom pozdravím posluchače, diváky a zápětí tě vezmu do vysílání. Takže ještě jednou hezký odpoledne, trochu později. Já jsem tady scháněl mnoho zajímavých informací, které jsem dnes chtěl jaksi navrhnout k diskuzi, ale nakonec se mi to tak všechno slilo dohromady, že teď vůbec nevím, čím začít. Takže ideální je to, že zavolal David. Davide, hezký večer, já tě zdravím. Docela jsi mi tím pomohl, protože já jsem fakt nevěděl, čím začít a tak to je to úplně ideální stav. Rozjedeme to s tebou. Tak prosím, Davide, si ve vysílání. Tak zdravím všichni diváky, zdravím tebe publiku, dobrý večer všem. Já jsem chtěl jenom říct ohledně toho střelce, toho stíhala Vytázka se v Ostravě té Porubě, jak chtěl, že já jsem s ním nastupoval do dopravního podniku v lednu roce 2007, já jsem ho nepoznal, přiznám se, že až mě upozornil jiný bývalý kolega do prvního podniku, že to je on k revizorům. Ano, on říkal, že byl revizorem, nebo říkali, že byl revizorem, ano. No, takže já jsem byl taky revizor, přiznám se, nevíte mě. Ne, tak pohodě. Nevydrželo tam nějaké problémy, byl labilní, určitě směr se nechal vyprovokovat, protože samozřejmě jako takový polobílý polorom, jo, oni ho kvůli tomu vzali, to první podnik, aby jakoby vypadal méně rasisticky ten revizor. Ale přitom byl. Kontroloval přitom určitou skupinu lidí, tak to prostě je ano. Takže svému. No prostě měl tam hodně konfliktu, takže pak byl nucen ukončit činnost, protože bylo hodně strašně moc činností a jak se říká, nebylo daleko, nebo on nebyl proti, prostě byl od rány prostě, když mohl dát tak dál a jo, hodně času zbytečně prostě, když ten cestující byl na zemi a prostě se nebránil a jinak neutočil, tak prostě měl takový záchvatečky, takže, ale nemusí to s tím souviset, je to 11 roku starý, takže jenom takovou to, že jsem se s ním potkal, jo, až říkám, až večer mi to teda kolega psal a říkal, ty ho nepoznáváš? A já říkám, ty brděl, to mi psal bývalý revizor taky, říkám, no, a říkám, není to revizor, a tak jsem stříhal, jenom tak ze strany, říkám, tak jako, no však jo, vzpomeň si, leden, a říkám, ty brděl, já jsem nepoznal, fakt jako, tak přidám se. No dobře, no a co by si ještě teda řekl, když ho znal nějak, ale to je 11 let, to se může člověk změnit. Byl, říkal jsi, že to je takovej jako polo, patrně měl jednoho rodiče, no, Roma, jednoho bílého. Ano. A jde o to, že prostě, já ho kdo si šimnul, nebo určitě nějaké informace, že mu umřelo dítě a že hledal prostě nějaké důkazy, nebo že jsem chtěl pomstit těm nějakým lékařům. Mhm. Já to bych pochopil, jako otec, zavřící dítě, to pochopím, jako to jsem schopen pochopit prostě, jo, že naštvaný a tak dále. Ale furt nepochopím, proč by střílel pacienty, jo? Když si naštvaný na lékař, mě vystřelit pacienty, to je naprosto, víš, jako, to je blbost, jo, to furt nejde do hlavy, jo, takže nevím, jak to s tím přijde, jak to vysvětlí, jo, a tak dále. Ale já myslím, že ne, protože těch různých verzí je, jo, různý informací, takže já bych počkal, ale prostě nevěřím, že to byla náhoda. Tak bych řekl, Pavlíku. Nebyla to náhoda. Ano, nebyl to osamělý střelec, jak oni říkají určitě, který ne. Tak z ničeho nic, prostě, že mu hráblo, nebo že, jak tady říkají, že se cítil nemocný a že ho nechtěli léčit, si myslel, tak kvůli tomu, že šel a vystřelil čekárnu. Jo, to opravdu je naprostý nesmysl. To se mi taky nezdá. No já jsem měl takovou svou verzi taky, která mi tak trochu ještě pořád, jak bych to řekl, ještě pořád jí mám, ale určité věci už kolem toho, jak si se vysvětlujou, takže asi to tak nebude, jak jsem myslel,
ale pořád mi nejde do hlavy, že tam byli shodou okolností na traumacentru, co by tam dělali, nějaký tři dokonce, já jsem myslel, že tam byly jenom dva, ale tři bachaři. Čili on už měl nějakou určitě zkušenost, protože byl několikrát trestán, prý, to taky vypadlo z nich až později, takže jo, určitě jo, měl zkušenost, jo. Jestli byl zavřený, to nevím přímo, ale vypadá to byl, taky, že asi ano. Byl a stejně se stal revizorem. No tak věda. Odbočka, ale jako že se jim neříkal, jo? Jasně. Ne, jde o to, že patrně se chtěl trošičku někomu lehce pomstit, ale už je to asi dost dlouho, že? Co byl zavřený, nebo teď zase znova někdy? To nevíš teďko. Nevím. Já se přiznám, že jsem chtěl zavolat do prvnadu s Miroslavem Zelenkou, jsem poslouchal samozřejmě, znamu, jako z začátku toho pak zaznám, ale pak jsem říkal, pak jsem měl nějakou to, tak jsem stávám. Když jsem zjistil spát, tak jsem musel přijímat jízdy a tady do autobusové ráno brzy do to školy, tak jsem chtěl zavolat, co jsme řešili, a pak jsem říkal, že to nebudu volat tam, protože to není pořád určený těm věcem a my jsme tam řekli tak nějak všechno a bylo to zbytečné, aby se jako tenhle ten pořád nebo změnil Zelenka, už jako takhle odběhnutí od. Takže ten začátek jsem jako poslouchal a pak protože říkal, ne, nemá to smysl, nebudu tam, jak se říká, tohleto téma nějak víc rozebírat. Jo, já bych měl nějakou otázku pana Zelenku, ale to si myslím, že tam potom nějak až se potkáme nebo tak. Jak to spíš nechám prostě. Jak ti říkáš, já mám taky nějakou svou verzi, ale nech se to zatím šíří, nech se tady nějak, jo, že se bude nějakého Sherlocka Holmesa nebo prostě nějakého pana nejchytřejšího, prostě já se taky můžu plést, jo, takže se čekám na určité informace, ještě a věření a tak dále. Tady je právě na tom nejhorší to, že vždy, když se něco takového stane, tak vždy za tím je něco, co by se někomu nemuselo hodit do krámu. Politickému systému, nějakému politikovi, nějakému policajtovi nebo kohokoliv. A díky tomu oni začnou všechno tajit. Začnou ty okolnosti okolo toho různě převracet a všechno. A to potom se projevuje na to, že vzniká mnoho a mnoho dalších verzí. Lidi prostě potom si vymýšlí, kdo ví co. Jo. A to je hrozná smůla. A oni potom v těch médiích říkají, jak jsou někteří prostě konspirátoři a kdo ví co všechno, protože si vymýšlí tohleto a tohleto. Ale proč teda oni vždy neřeknou veškeré okolnosti, aby to bylo jasné, vždy na rovinu. Vždyť sakra na tom přece nemůže být nic jako špatného to říci všechno toto. Komu tím ublíží? Naopak, pokud je to všechno tak, jak to bylo a nic nezatajou, tak naopak nebudou vznikat další takovéto konspirační teorie a doví co všechno, jak tady vidím třeba na Aeronetu, kde jsou nějaké ty uniklé snímky už, přímo na Aeronetu teda ne, ale jsou tady odkazy na to a jasně se tam říká, nebo ukazuje na to, že jsou tam vidět jenom vzpomenutím dvě mrtvoly a žádné krev, nic okolo toho. Ano, takže je to docela zvláštní, že tam mělo být teda šest, nebo aspoň pět, teda v každém případě mrtvol. Ne, jsou tam jenom dvě a nic okolo toho. Jo, to je taky trochu zvláštní. Toto, jo. No nic. Toto mi hrozně vadí. Jo, že něco zase zatajují, něco se jim zase nehodí. A pak vznikají takovéto různé konspirace. No, nic. Davide, ještě tam něco máš? Už se končí, já jsem ve tramvajce a je to takové trošku, víš, jako... Jo, takhle. Tak se nezlobte a když tak zase se spojíme někdy a tak dále, jo? Tak se mějte všichni. Jo, a oni se další posluchači připojí a třeba to rozeberou. Dobrý. Tak jo, díky tak, moc, Davide, tak, ahoj. Zatím, čau. Ahoj. Tak. Vida. Tak když už jsme se dostali tady k tomu, já jsem věřil nebo myslel jsem si, že na to samozřejmě dojde, tak se ještě koukneme, jak jsem teďko zmínil o té čekárně. Tady to je opravdu velmi, velmi zajímavé, protože já vám tam pustím teďko fotku té čekárny. S tím, kde je lokalizovaná ta kamera. Vidíte to tam krásně, je to fotka z Aeronetu.
já se tím nebudu tajit, že to tam odsud je. A tady se jasně píše, tato kamera pořídila unikátní fotografii se dvěma mrtvolami. Všimněte si, že kamera zachycuje veškerý volný prostor, za kamerou směrem vlevo už je jen zeď a dveře, čili tam to být nemohlo, a žádné další sedačky. Více mrtvol vlevo od kamery tedy ležet nemohlo. Takže to je fakt zvláštní, že tam byly zachyceny na těch uniklých snímcích jenom dvě ty mrtvoly. No, i tak je to dost samozřejmě, ale musíme to brát jako fakta, co se vlastně stalo a co se nestalo a proč to tu policii tak šíleně štve, že unikly nějaký ty fotky. Patrně něco zatajují, co nemělo se dostat na veřejnost. Jinak se to opět zase nenechá vysvětlit. Pokud si myslíte, že to je jinak, prosím, sdělte to, zavolejte 608 12 14 19, ale je tam mnoho neznámých, jako v každém případu, který vlastně vznikne takto. A proč to je, to si samozřejmě asi dokážeme všichni připravit, proč to tak všechno je. Jako každý nějaký teoretický čin nebo útok nebo cokoliv jiného, vždycky jsou kolem toho nevyjasněné záležitosti a člověk čím dál tím víc si musí myslet, že to opravdu je vše dělané za nějakým dalším účelem. Mnoho lidí právě již tady říká a tady i střelbě v ostré. Myslím si, že to bylo schválně, aby byl důvod odzbrojit obyvatelstvo. No, to je to, co se tady objevuje nejvíc, takovéto teorie, který slyším, že to je kvůli tomu, aby prostě se odzbrojilo obyvatelstvo. I když samozřejmě střelec měl nelegální zbraň, protože z legální zbraní by to asi těžko někdo udělal, si myslím. Nevím. Těžko. Asi opravdu těžko. Takže, co si myslíte o tom vy? Já teda, abych pravdu řekl, hodně dlouho jsem byl velký pacifista a prakticky jsem ještě pořád přesvědčený, jo, že bych byl pro, aby opravdu lidé ty zbraně neměli. Ale vzhledem k tomu, jak se situace vyvíjí v celém světě, tak asi budu muset změnit pod tlakem těchto všelijakých okolností asi trošku názor. Opravdu je to jenom názor. A asi budu muset stát taky za tím, aby ty lidi ty zbraně drželi. Tak, máme tu další telefon. Hezký večer. Jste ve vysílání přímo, můžete mluvit. Dobrý večer, pan Láska, Václav z Plzně. Václav. Vy jste rád, že mi slyšíte, ale já bych to jedno. Tak nějak poznamenal, že teďka jsem koukal zrovna na, já nevím, Jana Žižku na YouTube. A ten vlastně, když Václav IV. Rozhodl o zbrojení obyvatel, tak otevřel sklady a šel lidma na hrad k Václavovi, aby mu dokázali, že ho budou bránit. je to směšný, ale faktem je, že ozbrojení je naprostý nesmysl. Je to naprostý, já jsem nikdy zbraně neměl, teda mimo na vojně, ale ozbrojit lidi, no, to je doopravdy nad tu váženou. Počkejte, odzbrojit nebo ozbrojit? Teď jsem nerozuměl dobře. Ozbrojit nebo odzbrojit? Odzbrojit lidi. Je jako odzbrojit sebrat jim zbraně prostě, ano? Aby to bylo jasně řečeno. Ano, sebrat jim zbraně prostě je odzbrojit. No. A vydat je komukoliv šanc. Tak no, nějak. To je právě ono, no. Ono v systému, v kterém se v současné době pohybujeme, já si myslím, že v minulém režimu, že to vůbec nebylo potřeba.
že to nebylo potřeba. Protože ty lidi měli mnohem více jistoty, mnohem více, myslím, se cítili bezpečněji a tak dál. A proto si myslím, že tenkrát ty zbraně skutečně mít nemuseli. A taky jich mělo jenom opravdu velmi málo lidí. Já s váma naprosto souhlasím s tím. Tady nejsme v rozporu. Já jenom říkám, že když mi někdo chce ozbrojit, jako teda jak jsem to teďka byl u toho Jana Žižky, u toho před XX 14. století nebo kdy. Takže tam vlastně došlo k tomu, že opravdu odzbrojení lidí je nesmysl absolutně něco, co je proti národu. Jo, ale já zase ještě jednou připomenu. Já jsem říkal, že záleží na to, v jakém systému, v jakém režimu jsme. Podle toho si myslím, že buď ty lidi je zbytečný, aby byli ozbrojení, naopak to může dělat velký zle, anebo naopak žijeme-li v tomto dravčím neboli v tom kapitalistickém systému teď, kdy opravdu nikdo na nic už nekouká, jo? Žádný smlouvy neplatí, žádný podání ruky, žádný slovo neplatí, nic, každý jde po krku druhýmu, jo? Tak tady asi opravdu to nějaký význam má. Ale já asi jsem to nepochopil, ale tam doopravdy šlo o to, že vlastně vzali od nás nějaký lidi a strkali nám sem nějaký lidi, to jako taky cizince, a de facto Hus byl proti tomu, takovýhle zavraždili ho vlastně, co bychom si povídali, že to nebylo, to byla vražda. Jistě. Ale faktem je, že když se chtěl někdo schopit naší toho, jako Merklová, jako kdokoliv jiný, tak tenkrát to byl Zikmund, ale to byl brácha. Ale faktem je, že stejně národ povstal a povstal i proti svým, ne, on nepovstal proti svýmu králi. On mu ukázal, že za ním bude stát, že jim to praštilo, že prostě se měl nějaký problémy zdravotní a umřel. Tak potom de facto ten národ povstal doopravdy naplno a postavil se proti tomu. Ale my dneska tady na to koukáme jako debilové a furt se díváme, jestli někdo nás zachrání, jestli vyjedou blaničtí rytíři, nebo já nevím kdo. Nevěde nikdo. Nikdo nevěde, jenom my. A nebo nějaký doopravý vůdce, jako byl Žižka. Já nevím, jak bych to jinak vysvětlil. Ano, já tomu taky rozumím, já jsem to pochopil naprosto jasně, ale nemůžeme srovnávat nějaký, já nevím, kolik to bylo, 14. nebo kolikátý století proti dnešnímu, jak vlastně, jaký jsou všechny prostředky technické a tak dál, jaký jsou vztahy mezi lidma a podobně, jo? Takže to si myslím, že není zrovna k srovnání. Nicméně ještě jednou říkám, v současném systému, kdy opravdu nikdo nic nikomu nedaruje, tak asi ty zbraně nějaký svůj význam mají. Nicméně další věc, musím podotknout, to jsme to dopracovali. Ano, že nakonec musíme mít zbraně, abychom vůbec přežili a střílet po sobě. To jsme to dopracovali. No, pokud nejsme jako náš generál EU, který zabije rukama. Jo, jasně. No. A nebo Drahoš. Ano. Tom praská králíky, možná by prskali nás. Mm-hmm. Díky, hezký jo, večer, naschle. Taky, naschle. No, jak jsem již říkal, no, prostě já pořád se mi to nezamlouvá, ty zbraně, ano, ale řekl jsem to už dvakrát nebo třikrát, opakuju to ještě jednou. Bohužel jsme to dopracovali tímto systémem, těmito lidmi, těmito globálními vztahy, nebo jak to nazvat, těmito ekonomickými, vojenskými vztahy. Jsme to dopracovali tak daleko,
že bohužel asi ty zbraně budou potřeba. A možná, že to je právě ten důvod, proč chtějí nás odzbrojit. Jo, protože z toho začínají mít sami strach tito lidé. Tak, volá Čestmír. Čestmíre, jsi ve vysílání. Taky zdravím tě. Ale prosím tě takhle, když teda ta Evropská unie nám tady tohleto řekla a nesouhlasí s těma zbraněma, tak ať se zaměří na Švýcarsko a bude to platit pro každý evropský stát. Tam jsou, to jsou ale víceméně vojáci, že jo? Tak, jsou v Evropě, jsou v Evropě. Ale ne... jsou vedle nás, tak proto my se bojíme a proto ty zbraně chceme. Počkej, Švýcarsko není v Evropské unii, zaprvé. Ale je v Evropě, je v Evropě. Je v Evropě. A je vedle nás. A je vedle nás. Je vedle nás. Takže ano, tak. Ale tak ty zbraně, co mají oni... Podmínky. Ty zbraně, co mají, jsou oni to taková domácí armáda, že? Oni mají zbraně. No tak my si uděláme domácí armádu taky. No ale to samozřejmě, naopak jsme ji zrušili, že, tu armádu, tu lidovou. No taky máme i myslivcích, máme i my a nikdo mi přece nebude říkat, jak já ještě za chvilku mi budu říkat, když půjdu tam na kance, že jak mám sedět na posedu, ne, nebo co? No jo. A nebo jaký vejšce, no. No jo, no, to je těžký. Jsme vedle Švýcarska. Je to Švýcarsko je prostě stát v Evropě. Vždycky byl jiný, je jiný, mají tam referenda, že jo, mají tam všechno. To, co jinde v Evropě no, tak není, vidíš, tak tam to je. My jsou v Evropě, jsou sousedi, tak proč bychom to taky neměli. No, ale je to jediný stát, který vždy byl jiný. No. Neříkám lepší, ale jiný. Pavlíku, my budeme druhý jedinej. Ale víš, kralko. Ale Čestmíre, já si zrovna nemyslím, že to Švýcarsko je jako dobrý systém, dobrý stát. Je to stejný jako všude jinde. Akorát, že ty okolnosti jsou tam trochu jiný. Ale jinak je to no, taky na nic. To řek, no. No, jinak taky to je to. To řek, no, jsou to smáli všichni lidi, vidíš? No. Dobře. Tak, a je to, vidíš? Takže oni jsou jiný, vidíš to? Oni mají jiný vyměšování, oni jí něco jiného, nebo jo? Jsme furt lidi a najednou se tady furt dělají rozdíly. To je tohleto, ten je tamhle, ten je tohleto, ten je tohleto, tohleto se nesmí, tam ty jsou tadyhle, tyhle jsou v tomhletom. No co to znamená furt? Jsme lidi, je to špatně, tak ty podmínky mají být všude stejný. Já, a je to špatně, ano. Já to říkám, že to je špatně, ano, přesně tak. Oni budou stejný, oni chtí, aby byli všude stejný, ale všude špatný. Jo, ale my chceme, aby byli všude dobrý. Tak, dobrý, hele, volá další posluchač, takže díky dobrý, moc, Čestmíre, ahoj. Ahoj. Já ho hned vezmu. Tak, kdo pak to je ještě? Není to ještě jednou Václav? Opět Václav. Ano. Ale doopravdy, pane, k tomu musím souhlasit. Na jedné straně se vylučuje z Evropy Rusko a na druhé straně se vy vylučujete Švýcarsko. Já už tomu fakt nerozumím. Teďka už nevím, kdo tady v tom státu jak kdo co si myslí. Já jsem prostě, že Evropa je Evropa a tam patří Rusko, ale vy tam nepočítáte Švýcarsko, jim tam nepočítají Rusko. Díky na skle. Já jsem prostě, že Evropa je Evropa. No dobře, no tak taky názor. Já si myslím, že jsem neřekl nic špatného. Já neříkám, že tam nepočítám. Já jenom říkám, že byli vždycky, Švýcarsko bylo vždycky jiný, za válek bylo jiný, prostě tam se neválčilo, protože tam si vždycky ty mocní ulejvali ty prachy do těch bank, aby tam všechno, ty kořisti a všechno si tam ulili a pak si to zase rozdělili po válce, když už o to nemohli přijít. Takže vždycky tady musí být nějaký takový ostrůvek toho klidu, kde si ty mocní vždy prostě musí všechno schovat, když je velký zle. No, bylo to Švýcarsko. Je to možná i do dneška, i když už zdaleka tak ne. No a tam v tom musí platit patrně asi trochu jiné nějaké pravidla, nebo co já vím, něco jiného. Tím nechci říct, aby se asi nemyslel, že to tak beru, že to je dobře. Říkám jasně. Tento systém se mi nelíbí, ani co je ve Švýcarsku, dokonce ani co je v Rusku, protože to všechno je špatně, to všechno je na principu toho současného, který tu máme. Já pořád tvrdím, že musí být úplně nějaký jiný, aby nebyly třeba ty zbraně. Jo? To je
To je to, co prostě, proč mi to nesedí. Lidi, kteří o tom nepřemýšlí, to mají vcelku jednoduchý, řeknou si, ty zbraně musí být. Já taky pomalu už říkám, že ano. Ale pořád přemýšlím, proč. Pořád přemýšlím, proč, když dřív být nemuseli. A byl to podle některých velmi špatný systém ten minulý, ale nemuseli být. Cítili jsme se bezpečně, takovéto věci se absolutně nikde nedíly a neděli by se zase, kdyby ten systém, který tu v současné době máme, ty lidi vyloženě nedonutil. Takový ty mín, jak bych to řekl, nebo víc labilnější, ti obyvatelé nebo lidé, kteří tu jsou, s tím prostě mají problém a neunesou to. Jednu chvíli jim rupne, no, a nemají jinou možnost. A ten dnešní systém žádný velký takový záchranný sítě nerozhazuje, akord u někoho. U někoho až moc, samozřejmě, tím, kterým to nepatří. U někoho zase vůbec. No a ti lidé potom se cítí ukřivděný, cítí se v neprávu. No a když už to jinak nejde, tak vezmou prostě spravedlnost do svých rukou a pak to takto dopadá. No a je to. Co víc tomu? Prostě podle mě základ je vyřešit to tak, aby k takovýmto věcem vůbec nedocházelo, takovýmto výpadům, který se teď stávají čím dál častěji a už i u nás, koukám. No a prostě, aby k tomu nedocházelo. A pak nejsou třeba ani ty zbraně. A pak je to všechno naprosto, naprosto v pohodě. Ale to už je asi moc velká idylka na současný stav, do který jsme se dostali a v jakém stavu jsou dnešní lidé, dnešní občané, v jakém stavu, jak uvažují. Protože já pořád vidím to video, včera jsme se mimochodem o tom bavili s Jirkou Černohorským, video z té besedy, kdy tam byla ta Langšádlová s tím Petrem Pavlem a kdy právě Jirka Černohorský se jí tam zeptal, jak to vidí s tím referendem a ona se úplně zděsila, řekla, referendum v žádném případě. Mou největší chybou bylo, že jsem chtěla, že jsem podpořila prostě přímé volby, přímé zvolení prezidenta. To byla ohromná chyba, no tak nepovedlo se jim to tak, jak chtěli, tak to byla chyba, no a to je jedno. No a pak prostě odůvodnila, že to referendum nemůže být z toho důvodu, že lidi jsou totálně zmanipulovaní, ale ne tou propagandou, která je tady, která je naprosto šílená, ale tou údajnou ruskou propagandou. Ano, takže to referendum prostě vůbec nepřipadá v úvahu, protože jsou lidi prostě zmanipulovaní, jsou oblblí a tak dál, tou propagandou. Ano, takže to bylo naprosto šílený, co řekla, a nejhorší na tom bylo, že sklidila neskutečný potlesk toho publika, který je tam poslouchali. Za tohleto. Přesně. Lidi jdou na porážku, ti nevědomí lidi jdou na porážku a ještě si přitom zpívají a tleskají, jak je to super. Tak, za těchto okolností prostě, kam jsme to dopracovali, to opravdu asi jinak nejde, než aby těm lidem ty zbraně zůstaly a ještě nějaký přibyly. Aby až přijde takový sfanatizovaný dav, tomu se stejně neubráníme, to je pravda, ale nějakým jednotlivcům sfanatizovaným, kteří už to prostě zase nepřenesou, to, co se na ně dnes valí. No tak, aby měli lidé možnost se ubránit tímto způsobem. I když řeknu vám, nechtěl bych se dostat do této situace i s tou zbraní, protože jak znám současný
legislativu a současný poměry, co tady je, dovedete si představit, a je to mnohem větší pravděpodobnost, že na vás zaútočí nějaký ten arabský připrchlej doktor, když to řeknu v uvozovkách, nebo inženýr, nebo lékař, protože jiný sem prý nechodí než tyhle ty, tak na vás zaútočí nějakým způsobem, nebo na vaši ženu, nebo na děti. Víte o tom, že oni s tím nemají problém. A vy na něj použijete zbraň a zastřelíte ho, anebo jenom postřelíte, což bude ještě mnohem horší alternativa. A on potom řekne, když se z toho dostane, že chtěl jenom něco tam se kouknout, nebo co já vím, a vy jste použil nepřiměřený, jaksi nepřiměřenou obranu a udělej z vás vraha. A prostě to je šílená situace, tohleto. Prostě k tomu nesmí docházet vůbec. Základ je, aby k tomu prostě nedocházelo. A to lze opravdu jen změnou tohoto prostředí, když nechci říct systému, takže změnou prostředí, v kterým se pohybujeme, a změnou prostředí lze opět docílit jenom změnou myšlení lidí. Změnou myšlení. Takže je to všechno takový na sebe navazující. Ještě jednou volá Václav. Takže Václave, ještě jednou. Co pak jsem zase řekl špatně, prosím? Ne, nic jsem neřekl špatně. Faktem jste řekl to, co jsem chtěl říct já, ale faktem je, že podle mě nehrozí zbraně, ale hrozí ty lidi, který se zavádí nějaký ten gender, já nevím co, nějaký ty islámisty, já nevím který co, protože doopravdy to už je úplně mimo mísu. My už nevíme, proti čemu se vlastně bráníme. Doopravdy nevíme, proti čemu se bráníme. My, který jsme podporovali celý svět vlastně za socíku, jsme podporovali celý svět, vyváželi jsme tam to, dávali jsme tam peníze. Já nevím. A dneska se nám vrací co? Vrací se nám nenávist. Vrací se nám něco, co, na co vůbec my... Hlejte, já jsem byl studentem Mariánských lázních. Tam byla univerzita 17. listopadu. Tam se učili ty... lidi, kteří sem přicházeli z jiných států češtinu, aby mohli studovat u nás. Mm-hmm. No a dneska, jak to vypadá? Dneska nějaká kráva, která je na zdravotnický teď čtyřikrát zahodí pas, čtyřikrát zahodí, teda nějakou tu vstupenku k nám, tak si stěžuje na český stát a na učitelky, že jí znemožnili studovat, protože má hábit nějaký ten, ale de facto vůbec se nepoužívá to, že neumí ani česky ta kráva. Mně to je jedno, ale každý, kdo by si k nám nepřišel, tak se musel napřed naučit řeč trošku, aby mohl studovat. Takže to zkusme to zobecnit, jo? Protože řekněme, ano, dřív tady byli taktéž ti lidé, a bylo jich tu relativně dost taky, ale nebyly takovéto problémy s nima, že? Protože jsem šli za nějakým účelem a bylo jich tady relativně dost a věřím, že tím jsme jim pomáhali mnohem víc, než tím, že sem přijdou a my jim tady začneme platit a nic. A oni tady akorát se snaží. Když, pane Hláska, musím vám říct jedno. Já jsem se severu Čech a de facto Horní Břízy a takovýhle. Tam byly prostě... Takže z Horní Břízy jste přímo? Tam, Horní Břízy. Tam byly nějaký poměry. Faktem je, že byly fakt fantastický ty, ale taky tam byli Vietnamci, třeba tam přišli. Jo? A když normálně začala houkat sirena, tak utíkali z práce. Proč? No, oni měli takový reflex ještě z toho, no, samozřejmě. Ano, ano.
vypracované. Ale faktem je, pak tam přišli třeba Kubánci, a protože už tenkrát byla nějaká genderová asi ta, tak děti vodili ty Kubánce domů. Jo, já jsem na Kubě byl taky. Kuba je krásná, dobře krásná a je fantastická, ale pro Kubánce, ne pro nás. Mm-hmm. Když jsem tam byl, já, a to bylo někdy v 81. roce, takže faktem je, že tam byly fantastické školy. Pro lidi, pro děti, kteří v té době byli asi na úrovni, jako já nevím, u nás někdy před válkou, před první světovou válkou teda. A doopravdy oni brali ty děti a učili je tam. To byly obrovský internáty, obrovský, ale byly tam počítače, všechno zabezpečené, všechno posílali domů, mohli, ale když jsem já, jako osobně, když jsem to viděl, že tam měli třeba jednu poličku, kde měli nějaké svoje osobní věci, tak mi to bylo divné, ale dneska po svých zkušenostech, je mi okolo 70 let, takže já už si to dneska umím představit, že doopravdy přechod z nějaký té společnosti, já nevím jaký, stejně jako to bylo v Rusku, tak to je hrozný problém. A ten Fidel Castro to zvládnul a dokonce to ještě i bez pomoci toho skurveného Ruska, který ho odvrhlo, tak u té Ameriky zůstal. Proti té Americe zůstal. Ale Rusko, který se vlastně pomalu odhodil a odhodil nás všechny, tak velká čest Kubě. Velká čest Fidelovi. Dobře, to jsme se dostali zase úplně někam jinam. Dobře, díky, mějte se, Václave. Tak, zkuste tak zavolat případně ještě někdo jiný taky, aby nevolal pořád jenom Václav, tady z Horní Břizy, teď už vím, to je kousek od mého rodiště, já jsem se narazil kousek tam odsud, asi kolik to je, 5 kilometrů tam odsud, takže to tam znám velmi dobře, ano, vím, co tam je za, co tam bylo za fabriku a podobně, Kaulínka a porcelán se tam vyráběl, to nevím, jestli tam ještě vůbec se děje, ale to je jedno. To sem nebudeme zatahovat. No, chtěl jsem říci, já jsem to chtěl dopovědět, to, co jsem měl na mysli, že prostě s těma zbraněma je to tak, že jsme to bohužel dopracovali až tady, do toho stádia, kdy jsou zbraně nutné. No taky jsme se volá Čestmír. Oni mi nenechají dopovědět svou myšlenku, ale to nevadí. Čestmíre, povídej. Co jsi chtěl říct? Já jsem rád, že Kamenínku jsem označoval. Přes Kazního směry, tam zase byl vytacit, jo, takže celou Kamenínku znám, Porcelánku taky, protože jsem označoval skoro normálně všechny kraje rozhlasem a tak dále. Ale chtěl jsem ti taky říct, že vím, kde byly muslimky a ty byly šťastný, když se na koupališti mohli svíknout a když neměli ty hábity, protože ukazovali ty krásné tmavé a další normální vlasy a i ty postavy. Takže tady nevím, proč tato tady do školy, jo, kde ještě vlastně nebyla ani přihlášená a mě neměla přihlášku, se tohleto udělalo. A tam vidíš ústavní soud, kde je zase ten Lučinský, který, jak jsem ti říkal, už v 89. na prvním sjezdu vlastně už jiní říkali, jo, on bude chtít něco udělat a bude to nějaký ten ústavní soud, aby vlastně nemusel makat. Jo. Takže jsem řekl ty dvě zážitosti. O muslimkách, které byly tenkrát šťastní, jo,
že se můžou odhalit. A kde byly ty muslimky tenkrát? Já, ne, já ti to nebudu říkat. Já ti můžu říct, ve Hbanech byly třeba Granky, jo, Etiopanky, jo, všechno. Je to ve třech krajích. Ne, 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 jsme mluvili o té Horní Břízi, tam byla ta ohromná porcelánka, samozřejmě se vyráběl porcelán. Ale tam nebyly, tam nebyly muslimky. Ne, tam nebyly, ne. Tam byly Polky. Jenom říkám, že jsem jí ozvučoval. Ano. Že jsem jí ozvučoval. Ty jsi to tak zamotal všechno se dohromady. Jedeš také na nádvoří, tam jsi měl takový prostranství jako a náměstí. Jistě, já to tam znám. Jo, trojboký, no víc, já ti to jenom říkám. Takové ty věci, jak to tam musel vmíchat, roboti, rozumíš mi a tak dále, jo. A ještě, když jsme jeli, tak jsme vždycky radši... Dobře, Česmíre, ale to je prostě, ty to tak všechno se mnou zpátky přes devátý, že já nestíhám to potom vnímat a už vůbec ne asi posluchači. Je třeba to dávat do kontextu a něco z toho vyvozovat a ne říct nějakou takovou věc tady odsud a tady odsud. No, já jsem ti jenom, že tom, že ten Kazmiho, jo, a tohoto Horní Břízi jsem taky tak rozlučoval. To víme, to... Celý závod jsem povídal, no, jo, jak no, je celý závod. Ale říkal jsem ti, že tam ve městě, zrovna tam o kousek, nebudu ti říkat, kde, to já ti řeknu tak soukromně, tak tam taky byly ty muslimky, krásný vlasy, vodárení na koupališti, velký koupališti a tak dále. No, no teď už zase volá Václav, ten bude, ten zase bude chtít upřesnit určitě. Já ho ještě jednou vezmu, takže Václav, ještě jednou. No, ano, já bych tak nějak oponoval pánovi, no. Protože doopravdy nezná poměry. Západočeské keramické závody, ano, to byly keramické závody. Tam byla šamotka, tam byly dlaždice. Obkladačky. Ano, ano, to je pravda. Ano, obkladačky. Ano, ano, dlaždice ano, byly Chlumčany. Dlaždice byly Chlumčany. Jasně, jasně, je to rozdíl, měli, samozřejmě, ano. Jako západočeské keramické závody jako takový, měly pobočka byla v Rakovníku, já jen kde to bylo. Rakovník. Jasně, já jsem to řekl taky Rakovník, špatně s tím tou porcelánkou, to tady nebylo je, skutečně. Že na absolutní... No, tady ono, už mě se tady někdo volá do toho, tak prosím. Moment, ale, já vemu ještě tady, já vemu tady, já vemu... Jenom krátkosti. Jenom jsem vzal posluchače, tak dopovězte to, Václave. Jenom krátkosti bych řekl, že prostě keramické závody Horní Břiza byly naprosto unikátní a to, co se s nima stalo, to je to samé jako ve Škodovku, to je to samé jako s jinýma závodama, jako s Lachemou Kazňov. A vůbec si neumíte vy, který jste jak úplně mimo představit, co to znamenalo. Dobře, tak jo. Díky, díky, díky. Tak, máme tu dalšího na Skypeu. Hezký večer. Jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchač Franta. Zdravím, pane Hlávka, i posluchače Svobodného vysílače. Ano. Já bych jenom měl takovou připomínku, jak jste říkal o té debatě s paní Langšádlovou. Ano. Tak já bych tady vzpomenul taky jednu takovou debatu, kterou jsem viděl. Je to asi tak pár dní stará věc na Raptor TV, kde byla diskuze k Istanbulské úmluvě a sedělo tam asi 5 nebo 6 těch panelistů, co tam mluvili. Bylo tam SPD, Trikolora, pak za Piráty, za Zelený, za komunisty a paní Vítová tam byla, za ANS. Ano. A bylo tam úžasný. Za Piráty tam byl chlapec 19-letý, který tam přišel v sukni jako dívka, já vím. Jmenoval se Georgia a úplně nádherně tam vysvětloval, jak všechno, jak ta Istanbulská úmluva je důležitá, jak to je potřeba, jak jsme dřív měli hodně dětí, ale hodně jich umíralo a byly málo vzdělané, zatímco dneska je to úžasné, protože máme sice málo dětí, ale zase dostávají kvalitní vzdělání. A on byl příkladem přímo, že? No samozřejmě, v 19 letech. Cukni. Teď paní Vítová tam samozřejmě mluvila, že jo, velice ze své zkušenosti, že jo, tam prostě už má něco za sebou a prostě takovýhle 19-letá Georgia prostě tam, takže to jen, že tohle to nás asi čeká, jo, že takhle vlastně
tímhle směrem se to tady jakoby mě přijde ubírat, jo? Protože ta jeho kolegyně za zelený, ta vlastně ty si tam jakoby spolu notovali s těma pirátama, s tím za piráty, jo? A byli to takový mladý prostě děcka, jo? Který tam prostě naprosto relevantně diskutovali s... Já jsem to prostě nechápal, jo? Já jsem to vůbec nerozuměl, jako... Jak je to možný, jo? Že v dnešní době prostě takhle to vlastně funguje. Jo? To je to neštěstí. Je to neštěstí, prostě vůbec si neuvědomujou, kam to spěje. Kam to spěje a jak tomu napomáhají. Bohužel, je mi líto. No. Nemluvte. Ještě bych chtěl říct jednu věc, jak vy tam mluvíte o tom prostředí, jo, jakým teďka se nacházíme a že teda vlastně, jak to tady funguje, tak mně se strašně líbilo takové jedno přirovnání. Jo. Představte si, kdyby to prostředí bylo jakoby voda, jo, dejme tomu taková potopa tady na té planetě a teď vlastně ty ryby, to jsou ty jakoby, který teďka to tady jako víceméně ovládají, no a my jsme jakoby lidi, kteří se snažíme něco změnit. Jo? A ve chvíli, kdy tady je ta potopa, tak vlastně ty ryby vždycky budou rychlejší než my, vždycky nás jakoby přechytračí, vždycky nás přemůžou, ale až my tu vodu vypustíme, až jim vypustíme ten rybník, pak to bude naopak. Pak budeme rychlejší my a oni se prostě budou plácat na suchu a nepřežijou to. Přesně tak. Jo, takže to mě přišlo takový krásný přirovnání k tomu, že vlastně vy říkáte taky, jo, že se musí změnit prostředí, ano, že, aby to vlastně mohlo začít fungovat, takže tady na tom se mi to prostě jakoby líbilo, že dneska fakt ty ryby mají navrch, jo, protože v té vodě jsou prostě, na ně nemáme jakoby takhle, no. Ano, naprosto souhlasím, ano, zase jiné, no možná, že výstižnější přirovnání, než co jsem říkal já, ale toto by si skutečně lidé měli uvědomit, měli by to pochopit, že prostě tady to prostředí je vytvořené pro ty lumpy, dalo by se říct, ano? Pro ty lumpy, pro ty, kteří to nemyslí dobře, tak proto je tady, pro ně je tady vytvořené to prostředí. Ano, a právě jak chci říct, s těma zbraněma, a k tomu patří i ty zbraně, k tomu špatnému prostředí. Rozumíte? Protože zbraně ve skutečnosti je nástroj na zabíjení, že? Na zabíjení. Takže to by nebylo potřeba, kdyby tu bylo prostředí, kde by nebylo potřeba prostě zabíjet, protože by nevznikaly žádné takovéto incidenty a podobně. Takže všechno to takhle do sebe krásně pasuje a musíme opravdu začít změnou prostředí, nebo chcete-li systému, nebo jak to nazvat, je to úplně jedno. Ale musí vzniknout prostředí, které bude přátelské, spolupracující. Nikoliv to, co tu máme teď, který bude přátelštější pro nás vlastně, jakoby... který nám bude napomáhat. No, takže... Ano, čili ono to nemůže být nikdy stoprocentně dobro nebo stoprocentně zlo. Že jo? Ale jasně. Jde o to, na kterou stranu je to kyvadlo, no. jak si nahnuté. Že? V současné době je to prostě k tomu zlu a proto i to prostředí, nebo respektive to prostředí, jaký je nastavený, a který jsme si nastavili víceméně sami, zase lidi ho tak nastavili, ano, tak to určuje, na jakou stranu to kyvadlo to dobra a zla je vlastně nahnuté. Ano, kam je vychýlené. Takže teď je to naprosto evidentní. No? A my potřebujeme přesně prostě tak. To kyvadlo dostat na druhou stranu, ale to nemůžeme udělat bez toho, abychom nezměnili to prostředí, v kterém i to kyvadlo, jak si to pomyslné kyvadlo, jak si funguje. Prostě bez toho to nejde, že? Nemůžeme ho tam narvat jak si silou, dneska se to snaží, to nejde, no, prostě, protože, to nefunguje. Protože musíme si taky hlavně uvědomit, že to prostředí, které je tady dneska, tak se tady nevytvářelo pár let, že jo, to je otázka stovek roku, jo. Že... Ano. Bohužel je to jak říkáte a líbí se mi další to hezký přirovnání. Možná, že někdo zase to pochopí, když jste to řekl tímto způsobem. Já mám rád říkat věci, které mají něco přinášet různými způsoby, protože na každý ten způsob
třeba někdo zareaguje, že? Přesně tak. No. Ono se nedá říci, že by to bylo nějaký, že se furt opakujeme. Ne, to není opakování. To je prostě to, aby na to lidi zareagovali. Popisování stejné situace jinými slovy. Ano. A z důvodu toho, aby si toho všimli i ti, kteří nerozumí tomu, co říkám třeba já, nebo co říkáte vy. Ano, nerozumí tomu. Prostě já to dneska se dokážu představit, že tomu lidé prostě nerozumí. Prostě nerozumí, no. Já to dokážu představit. Je potřeba prostě se probouzet, že jo? Jako, protože člověk, když se jakoby trošku probudí a najednou to uvidí, co se kolem něj děje. Tak je hrozně naštvaný. Tak první, co je hrozně naštve. Je to síla, tak je to síla, no. Jo, hrozně se naštve a to je, tady je, teď je to velký nebezpečí, že jak se naštve, tak začne páchat prostě takový to dobro, začne fakt páchat dobro a začne dělat takové věci, třeba jako tady ty různý, já nevím, takové to útoky a podobně, začne lidem tvrdě vysvětlovat, že on už se probudil a že to, že teď to konečně ví, že se to musí dělat takhle, tím si odradí ještě víc lidí kolem sebe, jo. Nebo začne chodit na různé ty demonstrace, kde zde všechny je postřílejte a vyházejte z okna, jo, prostě, a když to konečně pochopí. No ale to je špatně, to je velký průšvih v tu chvilku, ano. A nebo, pane Hlávka, mesiářský komplex, zase začne to všem cpat do hlavy, no, to jsem říkal, horem, dolem. No, a to je špatně, to je naprosto špatně. No, a ty lidi už potom, ty co to nechápou, ty, co jsou neprobuzený, tak samozřejmě oni to nechápou. To zavrhnou ještě víc a udělá si nepřátelé a velký průšvih, proto to říkám, to ne, toto. Tak to ne. Je třeba pracovat skutečně na sebe a díky tomu, že utváříme kolem sebe jakousi tu auru, nebo jak to nazvat, to pole, úplně jiné to prostředí. Protože to prostředí se vlastně skládá z těch jednotlivých lidí, kteří kolem sebe vytváří to pole. Ano? Z toho se skládá to prostředí. Ne, že je tu nějaký daný a my do toho jsme vrhnutí. My vytváříme to prostředí. Těma našima morfogenetickýma polema, osobníma, to vytváří to kolektivní a to je to prostředí, kterým se pohybujeme. Tak je to nastaven. Čili zkuste si to představit takto, vážení posluchači. Když mnozí z vás budete pracovat na sobě, uvědomujete si toto všechno, nebudete dělat takové výpady, nebudete agresivní, nebudete chodit tam. Čili úplně se vám změní ta aura nebo morfogenetický pole, nebo nazvěte si to, jak chcete. A to je to, co vytváří to prostředí. Mnoho těchto malých polí vytváří to velký. Mnoho těch malých prostředí, které máme kolem sebe, vytváří to velký prostředí. Čili co vytvoří to prostředí? No my. Ale nemůžeme to vytvořit, nebo nemůžou to vytvořit ti, kteří nejsou schopní tak uvažovat, jak by mělo to prostředí vypadat, když to prostě neví, jak by mělo vypadat. A nebo si řeknou, že to není možný, aby tak takové nějaké nové prostředí bylo, nebo by mělo by vypadat. No tak to nikdy nedocílíme. A maximálně se uchýlíme k tomu, že budeme stále hrubější a hrubější a budeme se ochraňovat to své špatné pole právě těma zbraněma. Jo? Proto já pořád tím zbraněm jako nějak netíhnu. Jo? Jestli mi rozumíte, co jsem tím chtěl říci. Jo? Protože lidi kolikrát říkají, já sám s tím nic neudělám, ale kdo jiný? Kdo jiný než každý sám? Jo? Kdo jiný než my, kdy jindy než teď? Ale já jsem chtěl říct to ještě taky jednu věc, že vlastně tady je taky potřeba, aby vlastně taky tady ty probuzený nebo takový ty názory jakoby měli ty takový lidský, měli trošku taky nějakou podporu, nějaký zastání, že jo, protože jako tady jakmile... Na svobodné vysílače mají. No tady samozřejmě, jo. Jinde ne, to víte, nemůžete čekat podporu na jiných to médiích, no. Ano. No víte co, to já jsem myslel jakoby tak nějak, jo, že třeba lidi třeba jsou vyhazovaní z práce, jo, a takhle prostě, jo, bohužel trošku někde. Bohužel to je to prostředí, no, i ty firmy a to všechno, to už je to prostředí, který se vytváříme my, který jsme si vytvořili. To už je ta potopa, no. Bohužel, no. Je to tak, ještě jsem chtěl říct jednu věc, já totiž jsem si jako hodně dlouhou dobu myslel, že jako, když jsem se probudil trošku... Jak je to dlouho? Myslel, co?
Jak je to dlouho? Jo, no, je to pár let teprve, jo, já tak zlovoště ne, ale já jsem furt měl jakoby ze začátku pocit, že stačí jenom jakoby někomu něco říct a vlastně ten druhý, jako mi to trvalo strašně dlouho pochopit, že vlastně některý lidi se prostě za celý život neprobudí, jo, že, no, přesně. Že tam to prostě, nebo že to může trvat i několik životů, že jo, nebo jo, takže to je taky taková věc si tohle uvědomit, že vlastně nemá cenu vlastně bojovat, hádat se s lidma, který jako to nejsou schopní vůbec nějaký svědomí nemají, nebo prostě vůbec nejsou schopní přemýšlet jakoby jinak. No. Tady mi píše posluchačka Monika, kterou si mimochodem velmi vážím, ale ještě tu mám telefon, tak já ještě vezmu telefon, můžete zůstat ještě. Takže hezký večer, jste na telefonu ve vysílání, prosím. Ano, Petr Rus tu telefonu. Jo, to je Petr. Ahoj Petře, ahoj. Zdravím všechny posluchači, diváky. A já bych chtěl zmínit ještě jeden takový docela velký problém, který je tady v té věci, o které mluvíme. A to je špatná kontinuita mezigenerační, která se ukazuje teďko díky tomu, že ta mládež, ať naší vinou, že jsme se jim asi málo věnovali, nebo spíš takovými těmi vlivy, i ze zahraničí různými, jsou zmanipulovaný, jsou jim narvan do hlavy úplně jiný věci o životě, ostatně, který ani neprožil ještě. A to je velký problém. To nám uteklo, my, naše generace, já jsem sedmdesátník, jako říká pan Václav, s kterým hodně souhlasím, i když někdy si taky jaksi nerozumíme, ale já to, co dneska říkal, je svatá pravda. A tady je ten problém. Pak se nemůžeme divit, že se na takovém nějakém jaksi hovoru, v debatě, jak tam říkal pán, že tam byl ten sešák z toho, z těch pirátů, z té sukničce, který snad asi je obojetný, nebo já nevím, to je jedno. Takže, ale je to mladý člověk, který je z té skupiny, který jsou volený mladýma lidma, piráti, bohužel. Takže to je to, co říkám. A další případ. My, nejenom naše generace, ale i mladší desátníků, čtyřicátníků, tak my jsme něco zažili, máme zkušenosti, můžeme porovnávat. A bohužel, když zjistíme, co se dneska děje, řeknu případ, mám známýho, jeho žena dělá v nějaké fabrice biorobotské tady u nás, je to šéfová nějaký, je to už to není operátor výroby, ale je to vizitor nějaký, že jo, paní šéfová. No a ta má zakavkazský, tamhle ze zakavkazských republik Makáče přes agenturu. A něco vyrábí, že mají za úkol dělat nějaký operace, nějakého výrobku a z 10 výrobků je 8 zmetků. A když ta šéfová si je zavolá, začne jim vysvětlovat, co dělají špatně a tak dále, tak oni nerozumí. A když je bezradná a jde za šéfem a to je, teď jsme zase u toho, mladý chlapec, 25 letý. A ten jí řekne, milá paní, jestli se vám to nelíbí, můžete tak jít. Můžete jít dělat jinam. To je vaše věc. Na tvrdo, na hulváta. Ano, jo? To je vaše věc, že vy jste tady na té funkci, na té pozici, že jim to máte vysvětlit. Nerozumí vám? To je váš problém. Můžete ano, jít jinam. Ano, přesně tak. Přesně tak. Takže a ona nemůže, nelíbí, protože má půjčky a protože no, potřebuje, no, potřebuje to, no. Takže je to takovej trošku, no vlastně ještě horší otrok. Takže ale ta zodpovědnost je pořád na ní a takhle se ty lidi vystresovávají, jo, ale protože jim tam velí mladíček, 25 letý, který je vyškolený na nějakým školení, někde v cizině, nejlépe třeba, protože to bývají většinou cizí firmy, někde v Německu nebo já někde, tam oni posílají hezky, je tam pěkně vyškolí. No a oni potom mají patent na rozum a nemají ty, kdyby měli tu empatii, a to je tady ta mezigenerační špatná kontinuita, to oni neberou vůbec úvahu, že ta ženská, která je teda pod ním, ale je šéfová zase pro ty makáče, bezprostředně s nima je tam na tom place, takže má nějakou rodinu, má nějaký život za sebou, lecos, toho nezajímá.
vůbec o to nezajímá. On jí klidně řekne dítě dělat někam jinam. Samozřejmě. Takže tohle to je jeden z případů a to je ten veliký problém tady. Jo? Takže tím pádem společnost je rozložená. Mm-hmm. To je rozložená, chaotická, hrozný věci. Jo? Nahledě k tomu, že třeba teď já skočím na ty Benešovo dekrety, jo. Tady jsou různý názory, to není možné, to se nemůže nikdy stát, že by byly takový, to je mezinárodní uznání po válce, vítězní mocnosti to ustanovili, to ne, žádný Beneš to jenom vykonal, protože to bylo mezinárodně uznané, což je pravda. Ale to bych jako po těch letech dneska si nebyl tak jistý, jestli je to udržitelné, když na nás zaútočí tamhle ministr vnitra, pan Seehofer z Německa, spolu s přitakání Merkelovy, dneska von der Leyen, komisařskou evropskou, a ty řeknou, depa, tady v evropských hodnotách není možné, aby nějaký Benešovo dekrety, to je archaismus, ten, aby tady ještě pořád platil. A my ho zrušíme. V roce 2020 ho zrušíme. Takhle na hulváta to řeknou. Takže jestli si někdo myslí, že jsme tak pevní v krancelcích, my, malá zemička česká, která už ani pomalu není česká, takže se to nemůže stát, no tak je na velkém omylu. No, ono to vypadalo tak, že si to myslí poslanci, tohleto, že to není možné, že? Včera to narážíš patrně na včerejší pořad, kdy to tam říkal, a to jeden z nejlepších poslanců, který tam je pan Foldyna. Přesto má takovéto uvažování. Dokážete si, vážení, představit, jak uvažují ty ostatní? Co asi ti si musí o tom myslet? Když tento jeden z nejlepších, který tam vůbec je, prostě si řekne, to není možný. To ne jako nejlepší, ale takový, který by měl spíš, se jeví, že je pro národní. No, dalo by se, ano, přesně tak, tak řečeno, ano. Tak jak musí uvažovat asi ten zbytek? To je katastrofa. Každý to posuzujeme, to, co se sem hrne z různých směrů, ne dost závažně, on to třeba nevidí tak závažně, jako jo. A když, já jsem tam řekl, a to budu zrovna opakovat, oni už dneska nepočítají s tím, že oni budou ty, kteří to vynutili a zakázali. Oni počítají, že sami Češi si to zakážou. Přes všelijaký mladý soudce, vys Valderode, prolomený Benešovu dekretu a další jiní potom, další politiky, který se už léta, ne teď, ale léta, takový pan Fiala, který byl redaktorem Proglasu sudeťáckým a celou dobu se s nima slejzají na tom, tam se říkají milí krajané a tak dále. Těch je X. Tak jestli si někdo myslí, že tuhle ty nebudou mít vliv na to a sami, aby to sami zařídili, že Češi si to zruší, tak já se velice obávám, že bohužel je to už tak rozjetý, že nějaký Foldyna, i kdyby stokrát chtěl a je v podstatě osamocený, jako v poslaneckém tam možná někdo z SPD, nevím, jestli z komunistů, tak budou mít takovou převahu proti sobě, že to těžko zvládnu. A navíc, plno lidí tady na těch běžných jsou hostejní k tomu. Hostejní. Takže nebudou mít ani, kdyby měli aspoň masu lidí za sebou, ty poslanci, kterých je pár, a mohli to mít jako sílu za sebou, který by věřili, to nemají. Nemají to. Od národa to nemají, který mu tuto hrozí. To je ten průser největší. No, bohužel. Ještě řeknu naposled, co se jako tady děje v pohraničí, co jsem tam včera taky říkal. Tady je normálně tam byly nějaký kříže německý, který nosili ty od Wehrmachtu a od Abwehru a tuhle ty oddíly německý, fašistický, nacistický, a ty se po válce zničili, zaházeli se do škart, dneska už stojí do jednoho. Jsou zrenovovaný a pořádají se tam českýma lidma vzpomínkový pětní slavnosti. Pozor.
to nejsou Němci, jenom to iniciuje český podnikatel, který tam podniká v cestovním ruku a má zájem, aby se tam jezdili na tom zúčastňovat německý turisti, který přivezou prachy. Já bych řekl, za určitých okolností by se řeklo, je 70 let po válce, zapomeňme na to, vykašleme se na to, ale kdyby zároveň se nepřekrucovaly dějiny s Ruskem právě, se Sovětským svazem. Jo. Kdyby stejně tak vstřícný k tomu Rusku, k tomu Sovětskému svazu, bych řekl člověk, budiš, nemá cenu bojovat starý války, zapomeňme na to, ale podivný je, že tady se to začíná obnovovat u těch zločinců, u těch bývalých Němců, fašistů, dal by se říci, a tam se z nich dělají ty okupanti, že jo, z druhé strany. Ty se dělají oběti. Se to otáčí. A to je v tom případě špatně, že? Oni už dneska řeknou, oni vytvořili prefabrikát, že Rusko je ten největší zločinec, ohrožuje kde koho, špiony má všude, jo, takže oni mu udělají takovouhle nálepku, dlouhodobě to furt gradujou a pak řeknou, no teď vlastně ty Němci nasazovali životy, aby zničili toho Rusa, tu hrůzu z toho Ruska, tu nebezpečí, který se ukazuje dneska, jak nám hrozí všem. To je ono, no. Takhle to otočí, různým způsobem. To je neuvěřitelný. Navíc, Petře, když už jsme u toho, posluchač na Skypeu ještě pořád je, že jo, určitě, jste tam? No, já už skončím. Ne, to je dobrý, to nevadí, to je jako, to můžete být oba dva paralelně, naopak, já bych byl rád, kdybyste tady byli oba. Já už mě za chvíli zmizí kredit, dobře. Že teď takový zprávy jsou tu, a to asi pravda, že má být nějaký ohromný po novém roce cvičení, kdy se má přesunout asi 20 tisíc asi amerických vojáků tady na hranici s Ruskem. Jo. No to bych se nedivil vůbec. Já nevím, jestli o tom něco víš, Petře, jsi zaregistroval, ale už to běžně i v médiích. No člověk poslouchá, z jaký zprávy hrozivý, ale co pa to? Američani vydali ukrutný výdaje, vypsal kongres, nebo tam ty jejich fešáci, na vývoj a výrobu zbraní středního doletu a je už z toho titulu, že je to střední dolet do tisíce nebo do kolika, 2000 kilometrů. No. Nebo ještě menší. Hmm. No tak kde budou umístěni? No tady u nás na hranicích, tamhle. To je jedna věc. To je jedna věc, ale jestliže se přesune najednou z ničeho nic z Ameriky sem 20 nebo kolik tisíc lidí s technikou a podobně sem a nejlépe na hranice z Ruska, přesně to samozřejmě se nikdy neví, tak to je docela katastrofa, protože dovedete si představit všichni posluchači, kdyby se to stalo obráceně, třeba, já nevím, Rusko přesunulo 500 nebo 1000 lidí třeba na Kubu nebo do Venezuely nebo takhle. Dovedete si představit, co by to bylo za katastrofu. A tady prostě 20 tisíc nebo možná ještě víc, já nevím. No to je šílený, prostě to je, co si můžou myslet ty Rusové? Můžou se jiná s tím napadnout prostě. Protože jsem přesně. Takhle je jistá věc jedna. A teď, ale pozor, budou dělat to, že budou křičet, jakmile Rusové samozřejmě musí udělat protiopatření. A teď se dozvíme jenom to, že se Rusové stěhujou hranicím. Ke svým hranicím, že se stěhujou a že to je veliký nebezpečí. No koukněte se nějak, oni... A tohle to prakticky jenom tak padne lehce, ale my se budeme rozvídat v první řadě, že Rusové se hejbají, že ty tam jdou na hranice a to je pro nás ohromný nebezpečí. Tak, a no, jsme ale... u toho. Dobře, ale co to, už tuhle to pominu, kdo co udělal první, druhý ve sledu, ten udělal zase protiopatření, ale k čemu to jedině eskaluje nebezpečí, že vznikne veliký průser a ano. My zmizíme z povrchu. Ano, protože ano, my tady ano. Budeme mít dislokovaný ty rakety a na ty budou už jsou teďko zaměřený ty cíle. Ne, ty nebudou Rusové, nebudou čekat na to, ty ví, když vidí, jak se to vyvíjí, no tak už se na to připravou, ale rychle, urychleně. Takže my, jestli nedej bože, by k tomu došlo,
tak jsme skončili. Možná, že by aspoň jsme to měli rychlý a netrápili by jsme se, já nevím, no, je to hrozný. Já už jsem si život užil, ano, takovej nebo makovej, ale chtěl bych, aby moje děti a moje vnoučata si užili minimálně to, co jsem si zažil já. Těžko se to může povést. I se průserama v životě a tak dále, všechno dohromady, co přináší život. Ale tohleto, co se připravuje, do čehož jsme my vtahováni nehorázným způsobem, to mi hrozí. Mm-hmm. A skončím pesimisticky, ale bohužel situace je taková. Takže já se ze všema loučím, budu poslouchat. Mějte se hezky. Ahoj Petře, díky moc. Tak, teď tu máme ještě Skypeu. Teď nevím to jméno, jakže se to... Franta, on tady mate tím Petrem, co tady má na profilu. To je počítačinej, no, tak to už je zná to teďka. No jasně, ale jméno asi nepamatuju. Zkuste na to zareagovat, co jste tady slyšel. No, je to samozřejmě síla, co říkal pan Luft, a jako je to pravda, prostě to se teďka děje a bude dít, budou se dít asi jako věci, ale já bych chtěl říct ještě jednu věc. Tady jde o to, že vy o tom taky hodně mluvíte, prostě jít ke koření, jít vlastně jakoby popříčně, po úmyslu. Ano, ano. Že já když si to vemu, tak podívejte, beru to tak, že když je něco postavený na lži, tak prostě, jak se říká, s čím co začíná, s tím to i končí, jo? Že vlastně jakmile něco vznikne na podvodu lži nebo prostě na nějaký manipulaci, tak to nemůže mít dobrý konec. Jo? Ano. Teď jde o to, aby my jsme se dobrali vlastně toho začátku. Protože já si myslím, že to je důležitý, kde to vlastně vzniklo, kde ta největší lež vznikla, jo? Protože já dám takový příklad. Vy tady hodně často taky říkáte, jak v české televizi prostě začíná debata o Krymu. Jo? Ano, přesně. A moderátor řekne, tak, byl anektován Krym. A teď říkejte, co chcete. A teď chcete. Jo? Ale jo? Musíte zásadně vždycky v tom být zakomponovaný, že byl anektovaný, nic jiného. A teď říkejte, co chcete. On tam dal živou premisu, on tam dal živý začátek. Ano. Pak všechno, co se děje, už se vlastně pohybuje, jo, to samý třeba to 11. září, jo, to je takový moment, který prostě byl jinak a od toho se teďka odvíjí spousta věcí, které už se vykládají prostě taky jinak. Takže to je vlastně už, my už se dneska bavíme to vlastně začalo. O věcech. Cože? Tím to začalo a ono se to na sebe pořád nabaluje a lež jako, je třeba myslím, za... Já si myslím, že ta největší lež nevznikla 11. zářím. Ale tam se provalilo, jako, tam se to prostě od té doby... Když to vemu od toho 11. září, tak tam krásně můžeme vidět, že vlastně teďka my už stavíme na těch důsledkách pak ty války všechny a všechno možný, ale to už je všechno podvod. Jako my už se teďka bavíme o zlejch Rusech, o zlejch tady těhle, o hodných těhle, ale to už je všechno založený vlastně na tom podvodu. Jo. Je to jednoduchý, jestliže někdy uděláme nějaký podvod a nechceme, nebo lež, a nechceme, aby se to provalilo, tak musíme lát dál a dál a větší a větší a větší a větší. No a tady je to evidentní prostě, že a tomu to spěje a tam vznikají větší agrese, větší prostě. No samozřejmě, díky tomu, že to je na lži. Proto si myslím, že se děje to, co se děje teďka, protože vlastně teď už vlastně jsou jenom ti, co obhajují pořád tu lež a lžou čím dál víc a jsou ti, kteří to vidí a snaží se prostě, jenže jsme v menšině samozřejmě, jo. Takže proto si myslím, že to nemá konce a jediná možnost jako buď se teda dobrat tý nějaký prostě, kde to vzniklo, anebo si myslím, že se budou muset ještě udát opravdu hodně velké věci, aby lidi začali opravdu trošku přemýšlet, protože zatím, i když se jakoby dějou docela podstatné věci nebo hrozný, tak ještě furt ty lidi, jste říkali, že tam prostě tleskají paní Langšádlový a jsou naprosto v pohodě. Jo. Takže, jdou na porážku a tleskají z tomu. No. Ještě jednou volá Václav, myslím, že to je. Já už pan Hlávka položím. Klidně, jak se to je, to na vás. Jo? Díky moc. Tak jo, mějte se hezky a zatím na skle. Tak, jste ve vysílání, prosím. No, já si myslím, že největší podvod byl 89. nebo jaký rok.
To byl podvod všech podvodů. To se povedlo málo kdy. Nikdo jiný to neprve. Díky na sklep. No, tak takových podvodů určitě bychom našli mnohem více a více, ale no, prostě bylo to řečeno naprosto jasně. Jestliže něco stavím na lži, a dnes už to prakticky ani jinak nelze, pokud chci dneska něčeho docílit, jakoby finančně především, no tak musím stavět na lži samozřejmě, na podvodu, nebo na, že jdu, vystoupám po zádech druhý muže a tak dál. Prostě nejde to udělat naprosto čistě dneska. Dojít k nějakým větším penězům nebo k nějaké moci. Jedině tak. No a to je logický, to se nabaluje všechno na sebe. Přesně jak tady bylo řečeno, já si myslím, že to bylo řečeno velmi, velmi hezky. Máme tu další telefon, jste rovnou ve vysílání, prosím. To je logický. Dobrý den, já bych chtěl reagovat. Vypněte si rádio, nebo já vás vím. Tam bude. Tak, už jsem si tak, to vypnul. Tak, prosím. Tak já bych chtěl reagovat, jsem Václav a chtěl bych sem reagovat asi takhle. Mm-hmm. Zdravím všechny posluchače, zdravím studio a chtěl jsem říct toto, že posluchač, chlap, který řekl, že přirovná rybníku a potopu, tak já bych řekl, proto nechci, aby měli lidi zbraně, protože by mohli mít harpuny a ty největší ryby by mohly začít střílet. A druhá věc by jsem řekl asi tak, že podle mého názoru to chce velkou krizi, jo, aby lidi se chytli za rypák, zjistili, že tenhle systém vůbec nefunguje, jo, že jim lžou všude, kudy chodí, od reklamy počínaje až v televizi konče, jo, a měli bychom se zase vrátit zpátky k selskému zdravému rozumu, kdy vlastně, co si vypěstuju, mám, jo, muslimové nemají rádi vepřový maso, takže lidi, pěstujte prasata, jo, pokud je někde bude chtít být vystavená měšita, polejte to prasečí kejdou a v tu chvíli oni od toho záměru odpustí, jo. Další věc bych jsem řekl asi tak, že ano, není spojení mezi mladýma a starýma. Mladí jsou zmanipulováni ze škol, gender, učitelema. Jo. Myslím si, že oni nemají vůbec žádné zkušenosti, proto s nima takhle můžou mlávat. Jo. A myslím si, že až si i ty mladí nabijou hubu, jo, takže pak pochopí ty starý, a budou muset chtít začít něco dělat spolu. Mezi tím už budou zase jiný mladí, kteří budou ještě horší. Ne, a pak tak si myslím, že za prvé selský rozum, za druhý svoje vlastní, protože když mám něco svého vlastního, nemusím nic dovážet. Jo? A další věc bych sem řekl asi to, že Němci vždycky nás chtěli okupovat. Vždycky. Jo? To byla kolonie Rakousku, Uhersku a tak dále, Hitler a tak dále. Prostě jsme malý stát a oni ho chcou sežrat, jo. To je, nic jiného na tom není, jo. A myslím si, že když politikům dojdou peníze, jo, protože politiku dělají lidi skrz prachy, skrz nic jiného, jo. A když jim dojdou peníze, protože bude krize, jo, tak v tu chvíli lidi jakoby otevřou oči, zjistí, že vlastně najednou jsou bez práce, najednou jsou bez prostředků, najednou zjistí, že za ně tu práci dělá robot, jo, najednou zjistí, že si nemůžou nic koupit, jo, najednou zjistí, že všechno lázne, jo, a pak budou hledat cestičky k domovu, kde vlastně domácí vajíčka, domácí slepice, domácí králíky, jo, domácí prasátka, jo. A najednou zjistí, že ty lidi z toho města, jo, už si to nebudou moct koupit v supermarketech. Jak si představujete, protože že dojdou politikům peníze? To mi dost dobře, to si nedokážu představit. Jak můžou dojít politikům peníze?
že bude krize, představu... koukněte se. Ano. Vy víte dobře. Když bude krize, nezaměstnanost, velká nezaměstnanost, lidi nekupují, nemají na nakupování prostředků nebo na nákup zboží, jo, tudíž vyrábují obchody, není zisk, není finance, není nic, jo, vlastně stává se tu jakoby anarchie, jo, a v tu chvíli, jo, v tu chvíli řekněte, co by živilo tenhle stát. No, víte, to je... Já vím, že je to špatná vize, ale řeknu ne, to ne, takhle. Ne, vize to je špatná samozřejmě jako takhle, ale je to nedomyšlený, jak to říkáte, protože vlastně ty peníze nemůžou dojít politikům nikdy. A krize... krize nikdy neublížila právě tím vysokým politikům a především bankám. Nikdy neublížila. Naopak, krize je pouze přesun majetku do rukou těch nahoře. Přesně tak. Nic jiného to není. Já to vím, ale já se chtěl říct to, že aby si ty lidi uvědomili, že pak skončí ta hra Monopoly nebo dostihy nebo jakákoliv hra, že vlastně peníze jsou jenom papírky, které nám ukazují nějakou hodnotu. Já bych neřekl, že skončí. Kterou my podkládáme prací, jo, jinou hodnotu nemají, protože český zlato Klaus a další rozkradli, jo, a říkám, tyhle ty ryby by měly být jakoby ulovení těma harpunama nebo systémem a ten systém by se měl změnit. A jsou dvě věci, aby lidi románě jakoby se dali dohromady a co jsou národně myslící, jo, založili nějakou stranu a spousta lidí je za to bude volit, jo. Jo, kdyby pan Hampl založil stranu, tak já mu dám klidně svůj hlas. Co takový, když už jsme u toho, co takový ANS? To je málo národní, nebo jak to je ANS? Říká vám to něco? Aliance národních sil? No vidíte to. Jo, přitom tady vystupuje paní Vítová prakticky každý týden na Svobodném vysílači. Paní Vítovou znám, ale no, já jsem chtěl říct to, že... Aliance prostě, národních sil, a to je podle mě dost národní. Já neznám národnější stranu než tohle. Aspoň teda, co hlásají do té doby, tak je to jasný. Jde o to opět, stejně jako všichni přední, kdyby se dostali do parlamentu, co by začali hlásat potom a jak by se chovali potom. Já nevím, nechci někomu přivdit, ale zatím vždy to dopadlo úplně jinak. Vždy každý selhal, ano. Ano, a já to řeknu takhle. Podle mě zásadní otázka je odmítnout smlouvy s Evropskou unií, odejít z Evropské unie, necpat jim prachy, protože zpátky se méně vrací. Jo. Další věc, e-koruna, združení, výborná věc, koule, výborná věc. Jo. Já něco takhle mám na šahaního, ale myslím si, že většina lidí... Ani jedna politická strana s tím nechce mít nic společného, i když to bylo nabízené prakticky všim. Všem. Já vím, no. Tak ať založí Sdružení koule svoji stranu a já jim dám hlas. K čemu to bude? To už před 10 lety zhruba, když ještě třeba Reforma společnosti, to budete znát taky pana Šlimbacha určitě v tom případě, to je taky výborná věc, podle mě naprosto nejlepší věc ze všech. No tak si taky mysleli, když to asi 3 roky jsme se tady snažili to všelijak propagovat, tak se udělá politická strana a lidi to určitě musí pochopit. Naprostej nezájem. Ale naprostej nezájem. Jo? Prostě... No protože nemají média, nemají. Ale i kdyby měli, koukněte se, i kdyby, dovedete si představit, kdyby dneska někdo opravdu se dostal do té České televize a začal tam mluvit něco v tom smyslu, jako je třeba ta reforma společnosti, nebo ta koule, nebo takhle. No. Dovedete si to představit, co by to s lidma udělalo? Ty lidi by to odmítli.
99% lidí by to odmítlo, protože na to nejsou nastavený, neumí tak přemýšlet. Jako pochopte to už všichni jednou, není možné v současné době cokoliv měnit, dokud nedojde ke změně myšlení nějaké té kritické většiny lidí. Není možné, je to naprosto zbytečné to tam protlačovat. Úplně k ničemu, akorát by se to zdiskreditovalo. Tak neříkejte, že to není možné. V současné době... Je to možné, protože člověk by si měl uvědomit, že se situace mění, že se situace mění a tím pádem, když lidi přijdou k bídě, jo, tak najednou si uvědomí, tak, že tenhle systém není dokonalý. Nevěřte tomu, to je naprosto mylná domněnka toto. Není to tak. Já neříkám, že to není možné. Já říkám, že v současné době, za současného stavu vědomí lidstva, obyvatelstva, není možné cokoliv změnit, jakkoliv. Je to úplně zbytečný se o to snažit. Jediný, o co se můžeme snažit teď a o co se taky snažíme... A když se o to snažíte, pane Hláska? Ne. Když se o to snažíte? Ne. Víte, o co se snažíme? Já to chci říct. My se snažíme, aspoň já teda se snažím o to, změnit myšlení lidí. Nikoliv změnit za současného stavu myšlení lidí, vědomí lidí. Nechci, aby se cokoliv změnilo. Byla by to totální průšvih. Totální katastrofa, anarchie, rabování, nic jiného. Až se změní myšlení lidí, vědomí lidí, pak je třeba to změnit. Ale ono už potom nebude třeba nic změnit, protože ono znáte se to změní to, samo. Znáte to s tím dítětem? Nešahej na ty kamna, spálíš se. Spálil jsi se, to je, OK. Víš, že to pálí? Já vím, ale toto opravdu není srovnání. To není srovnání. Ne, je to srovnání. Není. Je to srovnání, protože nemůžete učit ty lidi, aby si nešáhli na kamna. Oni se musí nevřít spálit a potom, až když se spálí, tak si teprve uvědomí, že tohle není systém, kterým chcou žít. No, bohužel to tak není, no. Bohužel to tak není. Já vám to nebudu vyvracet, zkuste to přemýšlet trošku dál. Já jsem se mnohokrát přesvědčil, že tak toto vůbec není. A jako to je váš názor. Můj názor je jiný. A jako nemůžeme se shodnout v názorech, ale tady jde o to, že bychom měli mít společnou cestu, společnou vizi. Cesta, to znamená, tímhle směrem půjdeme. A ne, jo, ty jdeš doprava, jdu doleva, ano, jdi, ale já jdu touhletou cestou a se mnou půjdou další, jo. Chápete mě, co s tím chci říct? To víte, že jo. Prostě to víte, že to chápu. Stejným směrem. A ne multikulturismus, nebo jestli určování pohlaví, jo, nebo ekologický terorismus, jo, s Gretou počínaje, jo, protože kyslík máme jeden, ale ten stromy nedělají, to dělají řasy, jo. Jo, jen tak pro ty, co neví, co to je... Stromy ho taky dělají. Stromy ho taky dělají. Přes den. Ale hned si ho zase berou. Přes večer. Den, ale večer zase spotřebujou. Ano, přesně tak. No, takže takhle. Bohužel, já jsem došel k tomu, že jediná ta dnešní cesta není bojovat za to, aby se něco změnilo, protože vy chcete něco změnit a pro koho? Chcete tam nasadit lidi do toho nového systému? Představte si, že byste to změnil a teď byste měl k dispozici pouze lidi, kteří to tomu nerozumí, nechápou to a jsou naučený na dnešní systém. Jak byste dopad? Ne, já to chci říct jinak. Vemte si, no, říct to můžete, strana, jak chcete, ale fakt je tohle. Babišová strana drží jen na jednomu člověku, na Babišovi. No. Jo? A kdyby takovýhle stran bylo víc, ale jinak smýšlející... Tak se vůbec nic nezmění. Strany vždycky budou smýšlet jenom do vlastní kapsy. Vždycky. Strany jsou proto určený, na to postavený, že budou smýšlet pouze do vlastní kapsy. Nikam jiným, ať je to kdo chce, co chce. Zvolit jednotlivce, ne stranu, protože za stranu se schová nějaký lump. No. Jo? A jednotlivec zase nemůže něco to... já vám to řeknu jinak. V novém systému, v nové společnosti, v novém prostředí prakticky nebude potřeba nikoho volit. Jako proč? K čemu? Já vím, vy potřebujete referenda.
referenda, nic jiného. Ale i referendum. Máte zájem o politiku, tak si hlasujte tady pro silnici, hlasujte si tady pro most, nebo hlasujte si pro obecní školu. Jo? Dobře, no. Pořád to ještě nechápete tak, jak to chápu já už, kam jsem došel já. Ale to je v pořádku. Docházíte k tomu taky určitě a dojdete k tomu. Já tu mám další telefon. Děkuju, nashledanou. Tak, další telefon tady máme. Hezký večer. Dobrý večer, u telefonu je Petra ze Sušice. Dobrý večer, tak. Paní Petro. Poslouchám tu vaši chlapskou debatu a si teda... Volala už jste někdy? Vy jste ještě asi nevolala, ne, že? Ne, poprvé volám. To je dobře, tak prosím. Občas vás poslouchám a volám poprvé. Tak prosím. Takže chtěla bych tak jenom tak zareagovat, že si myslím, že by teda každý měl hlavně začat u sebe, že nemá cenu přemýšlet toho, koho volit. Nevěřím tomu, že když to jakákoliv skvělá strana dostane do tohoto systému, že má nějakou šanci. Já jenom se zeptám jenom úplně nehezky. Vy nejste původem ze Sušice, že jste z Moravy? Ano, já jsem od Břeclavy, jsem tady na Plavení. Já to slyším. Dobrý, povídejte. No a myslím si, že teda jediné takové řešení je asi tak přesně, jak jste říkal. Měnit myšlení lidí a každý, kdo teda má to jiné myšlení, že by měl zkusit ten svůj malý okruh nějak informovat, respektive třeba aspoň, kdo chce teda víc, tak na třeba regionální politice se třeba nějak realizovat. Tam už se nechytá v současné době. Ta regionální politika je taky hrozná. Tam je to naprosto šílený. To je to nejhorší bahno, jaký může být. Lidi, kteří se tam dostávají, ty slušný, opravdu lidi, kteří takto uvažujou, ty tam prostě nemůžou jít, protože to prostředí je nastavené tak, že oni by v tom prostředí nemohli prostě fungovat. Nejde fungovat v prostředí s tomto myšlením. Jo? Ty předpisy, nařízení, já nevím, co všechno, směrnice, to všechno prostě ztrácí smysl v novém systému. A když už tak dokážete uvažovat a chcete tak uvažovat, tak přece se nesnížíte k tomu, abyste zase začala dělat to, co. Proč byste to dělala, rozumíte? Řeknete, já se na to můžu vykašlat. Jo? Proč bych to měla dělat? Jo? Rozumíte, jo? Takže opravdu jde o to asi fakt pracovat na sebe, uvědomovat se a vytvářet to prostředí kolem sebe. Ano, jak jsem říkal, že si poslouchám. Pak se to někdy sečte, když bude těch lidí víc, tak se to sečte. A tak se to možná ta mapa někdy spojí a tak nějak jako splyne dohromady. Ano, pak to splyne dohromady a vznikne takový to mikroprostředí třeba, který už bude větší a pak když těch lidí zase bude víc a víc a víc, tak to zase ovlivní ty ostatní, rozumíte? Jo? A to morfogenetické pole prostě bude začít fungovat jinak, ty informace se budou dostávat jinak, i ty ostatní budou dostávat informace i jiné. Jedině tak se to může změnit, ale jako násilím něco, já nevím, oni to pořád nechápou, ty lidi, ale dokážete se vy třeba vžít do situace, kdyby se vám povedlo, vám s novým myšlením, víte, co máte udělat přesně všechno, ale víte taky, že to je úplně všechno jinak, než co to je v současné době. Kdyby se vám povedlo dostat na nějakou řídící funkci, řeknu třeba na prezidenta rovnou. A začala jste to takto dělat. No jak byste dopadla? No do 14 dnů vás ty lidi, pro který to děláte, vás normálně postřílí. Jak je možný fungovat mezi lidma nebo s lidma, který uvažují naprosto jinak než vy? To prostě nejde. Jo? Já myslím si, že každý, kdo to ví, že teda o sobě nějak že přemýšlí, naopak si to uvědomuje, že se mu o hodně lepší šíří ta myšlenka ze spodu. No. Že jako naprosto jako naopak působí jako úplně bezvýznamný člověk, který naopak vidí potom na konání lidí, když třeba nebo na svých přátelích, jak třeba se mu daří nějak taky je navést. No, já tím chci jako demonstrovat právě tu myšlenku, že ty politické strany to prostě nikdy změnit nemohou, protože jako takový
když se tam dostanou do toho současného prostředí, tak v něm musí šlapat. A jediné, co tam dělají a můžou dělat, je to, že si půjdou vzájemně po krku a budou jaksi politicky bojovat a oni budou říkat, a to bojujeme za vás, za ty občany, co jste nás volili, my bojujeme za vás. Jo, to je tak všechno zkreslený, tak nesmyslný, že tímto to prostě nemůže jít. Tím chci říct si prostě, taky že... Taky si to myslím, vůbec hledat se cesty tam, že prostě hlavní je prostě hledat se cesty sobě. Navíc... Za sebe, za své konání. Ano, za své konání a za svoje nové vzdělání, za své nové myšlení a vytváření toho svého mikroprostředí, které si představuju, že by mělo být. Ano. A jestli, no a proto jsem ještě zavolala teda, hlavně, abych to hlavně, ano. Že to znělo celé dost pesimisticky, jako to, ten hovor, ten váš chlapský, z toho pohledu, jak to samozřejmě většina chlapů chce nějak světsky řešit. Ano. Takže prostě jsem chtěla ještě říct, že tady to myšlení a v té schopnosti toho člověka tvořit a měnit ten svět tím myšlením, prostě věřím, že všechno dopadne dobře. Samozřejmě, že já jsem nikdy neříkal, že to není možné, ano. Já věřím taky, že to dopadne dobře, jinak bych to absolutně nedělal, tady tu práci, která je velmi nevděčná. Ale já žádný vděk nečekám, proto to dělám dál, protože sám jsem přesvědčený o tom, že to musí dopadnout jednou dobře, že není možný, aby to dopadlo špatně. Ale zároveň věřím tomu, že tím, že lidi padnou na hubu, a velké množství lidí, když padne na hubu, takže to pochopí. Nepochopí nic. V okamžiku, když člověk padne na hubu v tom stavu, v jakém je, tak bude mít jedinou starost, jak dál přežít, jak se uživit a podobně. A to věřte mi moc na to vzdělání a na to další jaksi docházení k tomu, jak by to mělo fungovat, na to moc času opravdu v tu chvíli není. Proč by měli v tu chvíli si lidi změnit, když vlastně nemůžou vědět jak, protože k tomu se musí dojít ještě za času, kdy je nám jakž takž dobře. V okamžiku, když padne na hubu, tak už se nic nestane, než to, že se přesune majetek, to je ta krize, se přesune majetek nebo válka, nebo cokoliv takového, přesune majetek někomu jinému a začne se špatně znova. Jo, rozumíte no. tomu, jak to myslím? Rozumím. Jo. Takže ano, věřím tomu, že to... Třeba zrovna ten nedostatek naopak může probudit v lidech. Samozřejmě taky ty negativní, ty jak všechno spíše, ukrát a tak dále. Ano, spíše ty negativní probuzí. Ale i na tom největším hnosu může prostě vyrůstat kytka. To je pravda, může. Správně jste řekla, může. Ale ve většině případů opravdu i ten nedostatek a ta bída v lidí probouzí naopak další takové křivdy a prostě cítí se špatně a začíná být ještě horší, začne se chovat naprosto neurvale, začne třeba i krást nebo já nevím, takovéto věci. Rozumíte? Začne se chovat špatně. Ano. Jo? Ale a za to může ta bída. Naopak K tomu, aby se začalo žít dobře, aby bylo to prostředí dobré, nesmí být ta bída, nesmí člověk padnout na tu hubu. Jo? Jedině tak na to může přijít opravdu svým srdcem, svým vědomím a vůbec všim. Jakmile je to za jiných okolností, je-li k tomu donucen, není to možné. Ano, a donucen by byl tou bídou, tím, že padne na hubu, tím by byl donucen, ale tím to není možné, to nejde. Prostě jedině tak, že na to přijde sám. Čili práce na sobě. Bavme se o práci na sobě a v tu chvíli to možné je. Začal za současného stavu není možné cokoliv měnit. Není možné. Říkám to už asi tak 3 roky. Není možné, protože by to bylo jenom horší. Ano? Takže tím ale budu napaden, že jsem zároveň s těma, který nechtí nic změnit. To není pravda. Já chci velmi změnit a totálně to změnit. Ale ne za současného stavu vědomí lidstva. To by byla katastrofa. Takže
myslete si o mě, co chcete všichni. Máme 3 minuty do konce, nebo 2 minuty, tak to bylo slovo nebo věta do pranice. Já vám moc děkuji, paní Petro, zavolejte častěji, protože vaše myšlení je docela dobré a takové je třeba, aby tady ostatní lidi taky slyšeli a uvědomovali si, že to nejsem jenom já a pár ostatních, ale že jste to taky vy a další lidi, kteří jsou schopni už jinak uvažovat. Ano? Takže přeju vám hlavně pěkný večer a všem posluchačům teda. Já samozřejmě také vám přeju, děkuji, že jste dovolila. A celý další dny a následující hodně dobré život. Naděje. Ano, ale ta je, určitě je, protože kolem sebe vidím mnoho lidí, kteří, a vy jste toho dalším důkazem, že zavoláte. Dobře, každý takový člověk přináší víc, než si myslíte, jenom že zavoláte. Ano, děkuji moc. Naschledanou. Tak, a máme tu ještě jeden telefon, já ho sice vezmu, ale bude to muset být velmi, velmi rychle. Hezký večer. Jste ve vysílání, ale prosím velmi rychle. Dobrý podvečer. Nemůžete poslouchat z toho rádia. Musíte to vypnout, budete to slyšet tady odsud, to je spožděný totiž. Už jsem to vypla. Tak a prosím velmi rychle, máme minutu. Já bych chtěla říct, že já vidím jediné řešení v generální stávce všech lidí. Jak by to vypadalo, kdyby týden nikdo nechodil krmit zvířata? Jak se jmenujete? Paní? Eva. Eva, paní Evo. Ne. Řeknu na rovinu, ne. Špatně. Generální stávka vůbec nic neřeší. Ale jak to, že nehne? Teď jsme se o tom celou dobu... Než výpadek peněz. Dobře, a co se stane potom, až to všechno se sesype? Co se stane? Uvažujete dál? Co se stane potom? Řekněte mi, co dál. Jsou prostě programy, které toto řeší. Řekněte mi, co dál, konkrétně co dál. Co dál, jak to změnit potom, nebo začneme znova zase tak, jak to bylo předtím teďko, nebo co dál? Pane Hlavka, ale rozhodně tady toto, co tu je, tak to prostě nikoho prostě ničemu nepohne. Dobře, já to vím taky, že to ničemu nepohne, ale já nechci, aby to pohnulo za současného stavu vědomí lidí. Protože to by byla katastrofa. Já se vám ptám, co dál, kdyby se to sesypalo? Co dál? Při současném vědomí prostě nikdo s nikým nic nepohne. A když ano, se to je sesypalo, pravda. No tak prostě je to... Co dál? Museli by se ti lidi, kdyby chtěli žít dál, tak by se prostě k tomu museli postavit. A jak? Museli... To je velmi zamyslete si na tím, jak se tomu můžou postavit, když v rukou to mají všechno ti, kteří to chtějí, aby to bylo takto dál. Jak se k tomu můžou postavit ti lidé? Ale nemohou. Ale kdybyste prostě odstřihli od peněz, jo? Jako kdyby byly ty stávky. Dobře, a co dál? Nebylo by. A co dál? Nebudou peníze, odstřihneme od peněz a co dál? Přestane všechno fungovat. Přestane fungovat elektrika, přestane fungovat doprava, zboží, nebudete mít co jíst. Co dál? Jak si myslíte, že by to dopadlo v tu chvíli? No v tu chvíli, no to je těžko říct. No právě, tak, ale... tak o tom přemýšlejte, než řeknete takovou věc, jako že pomůže generální stávka. Nepomůže. Pomůže akorát chaosu. Chaosu k průšvihu. Dokud nebudete mít vyřešení, Hlavka, co dál? Ten chaos taky nemohl něčemu pomoct. Prostě ti lidi se spíš nezbudí. Jako tady můžete, já nevím, vidíte to, jak to tu dneska chodí. Jako kdyby ten chaos taky tomu prostě nenapomohl. Jo, až nebude... Ale čemu chodovat, pořád? Tak, jako tak, vy pořád čemu? Prostě, čemu může napomoc? Lidi se můžou zbudit. Prostě zbudit. No a dobře, tak se zbudí a neví, co... Zbudí se a neví, co dál. Neví, samozřejmě, no tak... jak to můžou vědět, když nic jiného neznají, nad ničem neuvažovali. Neví, co dál. Pane Hlavka, a dneska ti lidi vědí, co dál. Říkám, že nejlepší zaplať pánbu, že to aspoň funguje takhle, jak to nefunguje teď. Zaplať pánbu. Ale to takto prostě fungovat do nekonečna nebude. Nemůže, samozřejmě. A teď záleží prostě... na tom, jestli tady dojde k šílené katastrofě, protože už to fungovat dál, tak to nemůže.
dojde k válce, k totálnímu vyhlazení všeho, k zničení všeho, a nebo to ty lidi pochopí, velmi rychle to pochopí, do té doby, dokud je čas, a neudělají nic. Jenom to pochopí. A tak když to nepochopí, tak je konec. Ale já říkám, že to pochopí. Ano, generální stávka, a musíme končit, nezlobte se, musíme končit, je to další pořad, už se tahujeme. Sam přemýšlejte pod tím, vždycky, všichni zapřemýšlejte. Co dál, když dojde... Nezlobte se, když to vidím kolem sebe, tak to jsou prostě... Je to průšvih, hroznej průšvih. Ale co dál, když se to sesype? Tak to je otázka na závěr pro všechny příští. Vždycky se tak nějak začalo. Vždycky se začalo zase špatně. Kolik těch generálních stávek už bylo, kolik už bylo revolucí, kolik už bylo válek. A vždycky se začalo blbě. Generální stávky byly. Prostě nebyly. Ale jsou novodobé historie, ale předtím byly vždycky. Jo? Ale výsledek je stejný jako po revoluci. Ne, toto je otázka pro všechny ostatní, kteří budou chtít zavolat. Co dál, kdyby se podařilo tento systém prostě sesypat, zničit? Vemte si, že by byla generální stávka v celé Evropě. Tak se to prostě zesype a znovu se začne. Jo, a zase špatně. Protože jak se může začít jinak, když nevíme jak? Vy víte, jak začít znova. A to je právě tak, to... Vy víte, jak. Ale když to ostatní neví, tak přece nebudeme někomu nutit něco, co víme my. Ale přece, když ti lidi už fakt budou nadně, no tak vy víte, tak jak. Budou první řadě mít starost, co teď udělat. A budou rvát a nebudou vůbec přemýšlet o tom, jak začít znova lépe. To je špatně. Víte, zauvažujte o tom. To je největší problém, pane Hlavka, v tom, že prostě ty řetězce furt ještě fungují, že ti lidi Ne, s tím naprosto nesouhlasím. Uvažujte všichni jinak. Kdyby se to sesypalo, jak začít znova? A to je velmi důležitá otázka na příště. Ano? Děkuju moc. Ale jako musíme to končit. To fakt. Dobře. Tak fajn. Dobře. Tak se mějte. Uvažujte tak a řeknete mi příště všichni, jak začít jinak. Po sesypání systému, jak začít jinak. Díky. Naschle. Já o tom uvažuju dlouho. Tak, dobře. Tak naschle. Tak uvažujte dál. Ty zatím jste mi to neřekla. Tak, naschledanou. Naschle. Tak, výborně, musíme rychle končit. Já se omlouvám následujícímu pořadu, který mi měl být, myslím, Petr Insider, že jsem to takhle přetáhl, ale viděli jste, že nakonec to bylo velmi, velmi to. Takže končíme, mějte se krásně a já to hned takhle utnu i bez písničky. Přepojujeme na studio Morava. Dobrou noc a naschledanou a poslouchejte dál Svobodný vysílač a přemýšlíte, co dál, kdyby tento systém měl padnout. Jak dál pokračovat? Naschledanou.